Měli. Tam je Miláš, dovolení, dovolení. Jak se zatáhne to představení v tom vlázním třeba? Takhle je to přivám. To mě má co. Já jsem malý pejsek. Hap, hapi, hap. Výborně, syňátka. Smutný nikdy nejsem. Hap, hapi, hap. Vesele si zařádím, všechny račky rozvázím, všechno postrácím. Aďu,
klidně spát. Nesmíš ani maličko zlobit žluté sluníčka. Pejsku, pejsku, však ty uvidíš. Nesmíš ani maličko zlobit žluté sluníčko. Pejsku, pejsku, však ty uvidíš.
Thank you.